se vůbec nelíbí. Ne, že si vybil jenom zuby. Ten kluk si nechal i narůst fous. Dva lidi a úplně jiný názory. Přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska trošičku změna. Dneska nejsme v Německu, dneska jsme v České republice. A s Ondrou jsme se rozhodli, že vám natočíme dvě téměř stejné auta. A já bych vám k tomu chtěl říct trošku svůj pohled, protože jedno z těch aut je moje a druhé auto máme na prodej. Takže pojďme na to. Ještě jednou pozdravíme. Matěj, Ondra z výběrových aut, zabýváme se prověřováním ojetých vozidel před koupy a pomocí s prodejem vozu od našich klientů. Jak jsem v úvodu říkal, dneska auto, které jsem si koupil a vůbec se mi nelíbí, nebo spíš se mi nelíbí, a potom auto, které máme na prodej. Chtěl bych ty auta porovnat, protože bych řekl, že jsou dost podobný, ne úplně motoricky, ale jsou si dost podobný karosářsky a chtěl bych jízdní projev a pocit z toho auta s vámi nějakým způsobem sdílet. Takže pojďme si ukázat. Jdeme na to. Tak jste to viděli. Dneska si ukážeme Volkswagen Arteon 2 litr 110 kW, na je to zhruba 65 000 km a trojkovej Superb, Laurin Clement, benzín 2 litr 206 kW, téměř v plný výbavě. Já jsem se rozhodl ty auta točit proto, protože ty auta jsou si dost podobný. Už kvůli karosérii a hlavně je to prostě koncern, že jo. Já jsem si koupil Arteona a po dlouhém uvažování, co vlastně si pořídit, musím se přiznat, že to auto mě třeba osobně zezadu se vůbec nelíbí. Mně to auto přijde odporný, vůbec jako ty tvary, nic mi na tom nepřijde prostě německýho, přijde to spíš takový korejský, nebo jako fakt vůbec se mi to auto zezadu nelíbí. Zepředu ho zvládám, jako asi to není moje nejvýhodnější auto zepředu, jo, zepředu to nějak asi jako zvládnu, ale když bych si to auto měl kupovat podle vzhledu, tak si Arteona v životě nekoupím. Na druhou stranu Superb, takový už tvary, který známe, je to před faceliftem verze, Superb mám moc rád, protože jsou to za mě jedny z nejprodávanějších a vůbec auta, který nejvíc téměř prověřují a zároveň řekl bych, že jsou jak tak spolehlivý a zároveň tahle ta výbava Laurin a Clement je takovou třešničkou těchto aut. Navíc, jak jistě víte, 206 kW verze je ve spojení s pohonem všech čtyřkol a automatickou převodovkou, kdežto Arteona já mám v manuálu. Pojďme si ty auta zvlášť ukázat i prověřit, říct si, jaké jsou vlastnosti a hlavně, co třeba bych na tom autě já osobně změnil. Superba, toho máme na prodej. Ondro, měřili jsme lak, ten je původní, je pravda, že má víc kosmetických vad. Trošku víc, na kterých se musí zapracovat. Na kterých Ondra zapracuje a chceme, aby to auto bylo fakt hezký na prodej. Zároveň zánovní zimní pneumatiky, kotouče se stičkama v pohodě, auto má původní hodnoty laku, což jako u Superba trojkovýho z roku 2018 jako nevídám úplně často. Pojďme si ještě ukázat interiér. Mně se na interiéru líbí jedna věc, že samozřejmě výbava ta je tady úžasná, větraný a ventilovaný sedačky, ale co mně se na tomhle interiéru líbí, že tady se jezdilo pouze u řidiče. Když se podíváte na sedačku spolujezdce, tak ta je netknutá. V tomhle autě jezdil pouze řidič. Přitom já mám pocit, že zrovna Superby dělali na to, aby v tom jezdil hlavně někdo jiný než řidič. Hlavně rodina s dětma. Rodina s dětma, nebo se někdo rád vozil vzadu na sedačka. Ve dvoulitrovým TSIčku nemůže jezdit rodina s dětma. To by se pozraceli z té rychlosti. To zas ne. Ale nejde to špatně. Jako nejde to špatně.
Co dále bych tomu autu chtěl říct, tak jsou tak na 50% jsou přední tlumiče. Je to zde adaptivní podvozek a přiznávám teda rád, vy víte, že já rád říkám pravdu o všech autech, jak který prodávám, tak který prověřuju. Na předku jsou super na 50% přední tlumiče, jinak, jak jsem říkal, pneumatiky hezký, budou k tomu i letňáky. A nově jsme tam nechali udělat výměnu oleje v motoru se všemi filtry a vyměnili jsme olej v automatu. Automata je to 133 000 km z roku 2018, jak jsem již říkal. A já bych se s tím autem asi první svéz a byl bych moc rád, kdybych vám k tomu mohl říct nějaký svůj názor na tady tohleto auto. Ondra se pořád usmívá. Všimli jste si jedné věci. Zaber ho, prosím tě. Zaber ho normálně. On ten kluk si normálně, než si vybil jenom zuby, jo. Ten kluk si nechal i narůst vousy. Tmavý vousy proto, aby tam šel vidět ten efekt těch bílých zubů, jo. Prostě ho to natáčení tak začalo bavit, že on kvůli toho normálně mění úplně vizáž. Co manželka na to? Já to radši komentovat nebudu. Ale řekla mi, že vypadám jak Runcajst. To je jako už minule. Ale já bych to spíš směřoval k tomu, že jsem se vrátil z hora a nějak jsem se nestačil oholit. Rozumím. Jedeme se, jak vidíte, jedeme se po první svízt se Superbem. Vy dost mý názory na Superby znáte a asi bych se k němu i rád dneska trošku vyjádřil. I když mi dneska bylo doporučeno, že bych se moc vyjádřovat neměl, jestliže to auto chceme někdy prodat. Ale já bych se tomu autu chtěl vyjadřovat tím stylem, že nevyjadřuji se k tomuhle konkrétnímu kousku, ale celkově ke všem Superbu. Ale začnu takovým superlativem, z kterého se přiznám, že jsem padl do kolen. A přišel jsem na to superlativu až nedávno. To ve chvíli, kdy jsem měl s autem a slyšel jsem takovou divnou ozvěnu mého hlasu. A já jsem vůbec nevěděl, že něco takovýhle Superb má ve svý hlavě. A musím říct, že mi to fakt jako poslalo mi to do kolen. Každý z vás, kdo jezdil někdy v Superbu, tak musí znát ten pocit, kdy mluvíte s někým vzadu a ten člověk vás vůbec neslyší, protože ten Superb je fakt obrovský. Tak v trojkovém Superbu vymysleli věc, kdy máte zesílení řeči, tady v nastavení to já radši hledat nebudu, ale v nastavení zvuku máte normálně zesílení řeči, kdy snímá mikrofon váš hlas a produkuje ho do reproduktoru i dozadu a tak vás v autě slyší mnohem lépe, než kdybyste mluvili jenom prostě čistě, že jo, takhle, jak mluvíte. Za mě naprosto dokonalá věc. Musíte se na to trošku zvyknout, protože to fakt slyšet jde jako neskutečně, ale za mě jako fakt vynikající věc, musím říct, asi možná ta nejlepší věc na trojkovém Superbu, která je. Druhá nejlepší věc u tohohle auta konkrétně je ten motor. Vzhledem k tomu, že víte, že Superb je strašně špatně za mě odlučněnej, trošku lépe než oktávka Ondrova. Počkej, jako super je dobře odlučněný vůči oktávce. Oktávka, ta jako tam je trošku divočina s tím lukem, ale zase třeba já mám super, já jsem si hrozně spokojený, tam je diametrální rozdíl. Nevím, jestli já mám ten paket, jestli mám silnější ty okna, to přesně nevím, ale jako za mě je to fakt dobrý. A teď, když jsme jeli na ty hory, tak to byl fakt markantní rozdíl. Jo. Takže jsem měl rakev na střeše, takže za mě jakoby... Je to fakt poznat, ale i super na můj vkus, teda zrovna třeba oproti tomu Arteonu je dost špatně odlučněný. Možná máš ty dvojitý okna, to se možná koukne. Co tady ten kousek? Původní majitel, asi bych ho nezmiňoval, možná, že někdo z vás ho bude znát, ale původní majitel to auto bral pouze jako spotřební zboží a tak se k tomu autu trošku choval, takže to znamená, že voňavka bez škrabanců to rozhodně není, ale myslím si, že je to, já s tím autem už jezdím zhruba týden, chtěl jsem si to auto pořádně vyzkoušet, chci téměř každý auto, který prodáváme, tak se snažím takhle způsobem trošku testovat, aby přesně věděl, co prodáváme. A za mě tohle auto je teďka, co jsme udělali na tom autě, teďka je bez chyby. Nemá žádný nějaký další investice, nebo nejsou potřeba další investice, ale prostě spíš věci, které na tom Superbu mi vadí, tak jsou věci, které jsou u všech Superbů. To znamená špatně odlučněný podvozek, takový moc uhoupaný, já mám radši trošku tvrdší podvozky, třeba u Passatu nebo u Arteonu. Zároveň DSGčko, vy víte, že já moc jako DSGčko nezvládám, protože prostě rozjezdy s ním jsou, nebo parkování s ním jsou velmi těžké, protože nikdy si to pořádně neumíte hezky dávkovat, ta převodovka se vám vždycky rychleji rozjede. Takže jako spíš věci, které mi na tom autě vadí, tak jsou celkové, které mi vadí na všech Superbech, nebo spíš na všech Škodovkách. A poslední věc. Superb jezdí na každém rohu.
a je hrozně okoukaný už prostě. Působí na vás jako starý auto, protože ho prostě vidíme denně. Co teď? Teď se půjdeme svíst. Auto máme zahřátý, takže se pořádně svezem. Co se týče motoru, zde má zastudená zvuk tak, jak má mít. Jak jsem říkal, všechno potřebné se na tom autě udělalo. A teďka bych řekl, že to auto je bez nějakých dalších investic. Doufám si říct, že zhruba za rok, za dva bude řešit budoucí majitel přední tlumiče. Nejsou levný, ano, pár stojí zhruba 20 000 korun, ale zase pokud si kupujete auto s adaptivním podvozkem, je potřeba s tímhletím určitě počítat. Za mě adaptivní podvozek není zas taková přidaná hodnota pro to, abych si to auto kvůli toho kupoval, ale když už tady je, tak asi ho nevyndáte. Výbava tady, co chci o tomhle autě zmínit, tak určitě co, tak mě tady zaujala jedna věc a to je, že je zde nezávislé topení i vyhřívané čelní sklo. V této kombinaci se přiznám, že jsem to asi ještě nikdy neviděl. Já bych to spíš z druhé strany. V tom autě najdi věc, která tam není. Střešní okno? To úplně není do plusu. Nejsou tady dvě dvojitý okna? Což u toho benzínu to auto je, ten motor je fakt tichý, takže to zase tak moc nepotřebujete, akustický balíček, který nabízí Škodovka. A co tady ještě nějakou jednu věc jsem tady zjistil. Jsou tady vyhřívané sedačky, ventilované sedačky, vyhřívané čelní okno, webasto, adaptivní podvozek, parkovací asistent, tažný to má, vyhřívané zadní sedačky to má. Má to spoustu. Má to keyless, startování tlačítkem, sklopní zrcátka, vyhřívané zrcátka, kantona to má. A má to všechny vlastně asistenty, který to má mít, že jo? To je... Přesně tak. Takže fakt je pravda, že ten Superb má téměř všechno, co lze. Nebo řekl bych všechno, co dává nějakým způsobem smysl v tom autě. Panorama je dobrá, ale jak jsme si říkali už asi 10krát a budu se znova opakovat, potřebuje nějakou údržbu a ve starších autech je to spíš na škodu, než úplně, že bych z toho byl nějak nadšený. Počkáme ještě, až nám skončí obec, trošku se s tím autem svezeme, ale fakt to auto mám naježděný a jo, a ještě jedna věc, tady je taková chybička. Při prohoupávání nerovnostech, při průjezdu nerovnostech se ozývá takový to nepříjemný křupání od podvozku, ale já vždycky říkám, fantastická náhrada za dvojkovýho Superba s motorem 3.6, výborný. Prosím, který netočím tachometr, jo, kolik je důst. Chceš toho zvědu? No, to je bomba. Ne? No ty, já to nemám rád prostě. Já taky ne. Ale je to dobrá věc, že fakt nikoho veze vzadu prostě. Nechá se krásně, ochotně vytočit. Trošku si to střelí do výfuku, jako úžasný. Fakt, pokud neřešíte spotřebu a nevadí vám jezdit někde okolo 7-8 litrů, 7 fakt s lehkou nohou, 8 spíš takový průměrná spotřeba dlouhodobá. Pokud vám tohle nevadí, tak super trojkovej s tímhletím benzinovým motorem, za mě ideální varianta. Určitě lepší než 1.4, která má u tohle modelu vypínání válců. Nevím, co to do budoucna bude znamenat, má to dneska už spoustu aut, ale já těch aut moc nemusím. Jak si říkal, jestli střelí do výfuku, tak jsem zrovna chtěl střelit ten Arteon do výfuku. Ten mi nestřelí do výfuku. Fakt to jde krásně to. No a když jsem trošku jako nakousnul to srovnání s dvojkovým Superbem, tak teď asi se mnou spousta lidí nebude souhlasit. Krom designu v ničem, no ještě možná trošku ostřejší podvozek trojkovýho Superbu, vlastně dvojkový Superb je ve všem lepší. Opravdu, já mám dvojkovýho Superba radši, za mě spolehlivější auto, líbí se mi možná trošku víc v interiéru a hlavně prostě všechno tam strašně dlouho funguje. Nejsou tam takové ty zbytečnosti jako adblůčka, adaptivní podvozky jenom u některých kousků a podobně, takže jako mě dvojkový Superb dává mnohem větší smysl než trojkovej. A taková ta česká klasika prostě, no. Mě trojkové, co to je, máš radši trojku? Já jsem dvojku Superba měl, přešel jsem do té trojky a zase ta trojka mi přijde taková, i když ten podvozek přesně dělá takový to houpání, tak mi přijde takový ladnější. Není to v tom Superbu potom samozřejmě mi to přišlo, že to auto bylo hlučnější, po nějaký době se tam začaly samozřejmě vozívat různý takový to vrzání, ale auto už mělo na 170 tisíc. Ale jinak Superb je celkově dobrý auto. Já se na něj nemůžu dívat, mě furt strašně upetáhají ty jeho bílý zuby prostě. Za 20 korun Primalek z Horbachu, tyhle, to je... Mně se líbilo,
že jste spoustu lidí jste vychválili Ondrovi ty zuby, ale je to pořád málo. On potřebuje víc chvály, aby tady s těma ostrovy... A ten hejter se neozve. Jo, že? Že jsi to poslechl. Přesně tak. Co se tu jede? Hlavně GTIčko. Jedeme 120? 110, jo. To je zvejemu. Je tady celkem ticho, ale fakt ta akustika je u těch B8-ček a u těch Arteonů fakt lepší. Já bych si Superba trojkovýho v životě nekoupil. Fakt ne, nekivíte hlavu. Ale ty jsi jiný, ty jsi úplně z jiný planety. Já jsem z jiný planety. Ale v životě bych si tohle auto nekoupil. Ano, kdyby stálo 120 000 korun, tak jo, ale prostě jak fakt jako nemá to pro mě smysl. V žádném z těch aspektů mám radši ty Passaty V8-čky, ale no, je hezčí než Passat, to jo. Ale jinak ve všem ostatním. Zase si vemte, že tohle auto ocení rodina s dětmi. To jo, protože nemáte šance, aby vás dneska kopli dozad, tak je tady hodně místa za vámi. Takže tenhle ten super. Určitě má nějaký drobný kosmetický vady, ale teď nějakým způsobem se pokusíme maximálně poladit a pokud hledáte trojkovýho Superba, máme teda už na tohle auto 4 kupce. 4, říkal jsem 3, máme 4. To auto jsme ještě pořádně nenainzerovali, ale jak jistě víte, ty auta, které já prodávám, tak vám o nich vždycky řeknu všechno, co vím. A prostě je to vlastně téměř všechno, co lze vyjde do těch autek. A mě to auto prostě dává smysl. A myslím si, že budeme prodávat za hodně zajímavý peníze. Cenu jsme nastavili právě tak, aby to byl spíš z toho nižšího spektra, to je, že jo? Spíš bych řekl střed. Jo, střed. Je důležitý, že tam je spoustu věcí udělaných na tom autě. To už si zmiňoval. Bereme v potaz tu kosmetiku. Přesně tak. Ale ještě se zapracuje na tom detailingu a to auto si myslím, že... Kluci, víte, na co se těším? Až se sednu do Arteonu. My jsme teďka dojeli a já jsem si uvědomil tu nejpodstatnější věc, kterou jsem vám vlastně chtěl říct. U tohle konkrétního kousku. A to je, že to je auto, který... Nebo Superb s tímhletím motorem je jediný Superb, se kterým můžete jezdit po městě, který je vhodný pro jízdu ve městě. Protože 206 kW verze benzínového TSIčka je kombinací přímovstříkového a nepřímovstříkového spalování paliva. To znamená, že když nastartujete studený auto, tak ten motor běží na nepřímý vstřik a potom, jak se zahřeje, tak běží na přímý vstřik. To znamená, že ten motor, nevznikají tam zbytečně další nějaký úsady, nebo jak to říct, nevzniká tam žádný další přebytečný karbon a ten motor je opravdu vhodný na jízdu po městě. Když jsme se bavili o těch kosmetických vadách, tak jsou podřený litý kola, parkování prostě asi úplně neprobíhalo v ideální formě, ale fakt koukněte si třeba na ty pneumatiky. Ano, pneumatiky Fulda, jasně, spousta zastánců značkových pneumatik bude zase nadávat, ale myslím si, že o té značce to vždycky úplně není. Spousta značek, jak už prostě evropských, tak asijských, dávají i podobné pneumatiky na auta z prvovýroby, takže já si myslím, že dneska už o těch pneumatikách to úplně tolik není. Důležité je, že hlavně ty pneumatiky jsou krásný, zimní a jsou zhruba na nějakých 90%. Ondra, mě tady celou dobu... Děkuji, Ondro. Jdeme se konečně svít v pořádném autě. Prosím, nedívejte se na detaily, v tom autě je strašný bordel. Ondro, neber to, prosím tě. Je v tom autě fakt strašný bordel, já v tom autě žiju, jelikož prostě jezdím, je to moje auto, moje pracovní auto. Na to má 65 000 km. Kluci udělali dobrou poznámku, že opravdu tohle auto je trošku... Působí tuším dojmem už kvůli toho, protože má na to polovinu. To každopádně na druhou stranu prostě je zde airlinovej podvozek, který je o trošku snížený a auto působí takovým tuším dojmem. Na druhou stranu prostě to auto se chová tak, jak se chová Arteon a ten za mě se chová prostě jinak než Superb. A možná trošku ještě líp než Passat B8. A co si myslím, že tohle je jediný Arteon, který jsem teda aspoň zatím viděl s manuální převodovkou a s klasickým tempomatem. Na podruhé jsem to zvládl. Dobrý, jdeme se s autem svíc, není tady žádná extrémní výbava, taková spíš klasika, vyhřívaný sedačky a tyhle věci. A teďka už Ondra bude natáčet. Zvládneš to, Ondro, chvilku? Ale já si myslím, že určitě. Jo. Jinak kolegu, co sedí za mnou, toho zatím nepředstavuju, ten chce zůstat anonymní. Občas vzhledem k tomu, co v těch videích říkáme, tak se mu vlastně vůbec nedivím.
že radši nechce, aby nikdo vůbec o něm věděl, že existuje. Je to kompletní výbava Airline, já jsem přesně takovýhle kousek hledal, musím se přiznat, že ta barva se mi moc nelíbí, je taková ta klasická šedá, ale já to auto mám strašně rád. Když se na něho nedívám zezadu, tak je to auto úžasný. Jakmile ho vidím zezadu, mám občas takový ty pocity, jako možná až na zvracení, jako opravdu. jako vážně, mně se to auto fakt strašně nelíbí. Já si myslím, že vývojáři z Volkswagenu byste mi měli radost. Ne, jako pardon, za to jsou jenom moje názory, to vůbec neznamená, že takhle musí mít každý. To, že si myslím, jako super baví všichni už strašně dlouho a já už jenom od ledna do teďka jsem udělal kolik superbů, možná 20, jako prostě ty auta jsou dobrý, proč ne, ale já bych si ho prostě nekoupil, mě smysl nedává. Jdeme se teda svíst teďka s Arteonem, je to tak trošku příjemná i nepříjemná změna, protože superbů mi ten motor hodně vyhovuje a hlavně má hodně hezčí projev, na druhou stranu prostě ten Arteon se řídí lépe. Kdybyste slyšeli nějaký zvuky, nějakých kovových věcí, tak je to v kufru můj oblíbený Hever s karimatkou a s kozičkou na jištění. No. Už jsem se s tím o tom zase trošku svezil a je to auto prostě dává smysl. Tam, kam zatočíte, krásně jede, prostě vypadá hnusně, ale jede výborně. Kdyby tak vypadalo, jak jede, tak já nevím, jak bych tam vypadalo vlastně. Ne, teďka fakt už. Ty jsi moc kritický, to auto jsem. Hezký, ono taky záleží. Ty to máš na 18kách, 18kách to vypadá dobře, pak jsou tam ještě ty 19ky, nevím, jak se ten typ přesně jmenuje, vypadá to jako turbína v letadle a to vypadá strašně hezky. No, pak jsou to, jsou 20ky dokonce. Já si myslím, že jsou 19ky, se dávají hodně na biturbo. Se sedí prostě, to je neskutečný. Mě to auto baví, já jezdím 120 000 ročně. Jezdím po dálnici v Německu a mě prostě to auto baví pořád celý den i po tom, co najdu třeba 1200 km. Tak pořád mě s tím autem baví jezdit. Rekordné, musím dát přednost. Fakt prostě výborný auto. Průměrná spotřeba u tohohle auta, když se s tím jako autem fakt neloudám, jezdím rychle, tak si myslím, že někde okolo 5,8, 5,9 litrů na 100 km. Což je naprosto výborný. Já jsem schopný s tím autem v průměru jezdit zhruba na nádrž 1150 km, což zase je fajn prostě, když místo toho, abyste s oktávkou tankovali dvakrát za ten den, tak prostě s tímhletím autem tankujete jenom jednou. Ale hlavně co? Ondro, slyšíš to? Je to nafta. Ne, slyšíš to? To ticho. Jo, ticho. Tady je prostě ticho v tom autě. Jedete a tady je prostě ticho. Můžete si v klidu bavit, spolu povídat. Nemusíte tady mít žádný zesílený řeči, protože Ondra mi schválně otvírá okna. Na to, že zde jsou bezrámečková okna, tak to auto je úžasně zevnitř tichý. Prostě fakt za mě, teď řeknu věc, kterou mě za to všichni ukamenujou, ale za mě je tohle ze Škodovky a z Volkswagenu nejlepší auto, které jsem kdy řídil. Nemyslím tenhle ten konkrétní kousek, ale celkově Arteon je prostě výborný auto. Opravdu nejlepší auto, které ve Volkswagenu a ve Škodovce si můžete koupit. Shooting brake, ten se mi už vůbec nelíbí zezadu, to je ještě horší než tady tohle. To je úplná odpornost, hlavně takový ty světlomety, takový ty bílý, nebo jak to říct. Kdyby to fakt připadá, kdyby to bylo asijský to auto. Vůbec se mi to auto nelíbí, ale Arteon fakt výborný auto. Jsem rád, že jsem vám to konečně mohl natočit. Já jsem s tím autem potřeboval najet zhruba 20 000 km, abych měl nějaký objektivní názor na to, jaký to auto je a vlastně říct vám ty svoje vlastní zkušenosti, jak se s tím autem jezdí, spotřebu, náročnost. Technika je zde stejná jako u Passatu, u Superbu. To auto prostě, když skoupíte dobrý kousek a dobře se o něj staráte, tak si myslím, že to auto je téměř bezproblémový a proto jsem si to koupil i s tou manuální převodovkou, protože Arteon je vždycky ve spojení se 7-stupňovým DSGčkem, který já osobně prostě už moc nemusím, protože VW Group řekli, že prostě stačí u 7-stupňového DSGčka měnit olej v automatu po 120 000 km a to si myslím, že je ten největší problém, proč ty automaty 7-stupňový odcházejí. Není to tráč asfaltu, moc to nejede, na 110 ještě jak má to adblučko a všechno, tak je dost ubraná na výkonu kvůli emisím, ale to auto jede krásně, prostě fakt, mám ho rád. A to si nevěřil, že pojedeme za 5-2. To jsem nevěřil. A jednou se mi stalo, že jsme fakt jeli za, ne 5-2, 5,5 jsme jeli. 5,5. Úžasný.
pevný podvozek, prostě. Není co? A teď mi schválně povězte vy, které z těch dvou aut byste si raději koupili. Co se vám více líbí a co vám dává větší smysl. Já jsem vám dneska tak trošku nastínil svůj názor, něco k tomu řekl i Ondra. Já mám osobně jasno, uvidíme, letos má vyjít Superb číslo 4. Já se musím přiznat, že každýho Superba jsem měl rád. Měl jsem jedničku, eleganci s krásným světým interiérem, to auto jsem miloval. Samozřejmě 1.9 96 kW. Následně jsem měl dvojkovýho Superba taky, možná dokonce 3 jsem měl. A trojku jsem si nekoupil a ani si ji nekoupím. Kdyby byla lepší než dvojka, tak si ji rád koupím, ale prostě není to lepší auto. Když to Arteon, měl jsem CCčkovýho Passata a můžu vám říct, že to bylo výborný auto a Arteon je o kousek lepší auto než právě CCčko. Ještě zajímavý srovnání. V Arteonu máme základní audio. Musím říct, že na to, že je to úplný základ, tak hraje, řekl bych, příjemně. Hlavně co, tak jsou zde poměrně příjemné výšky. Basová složka zde úplně chybí. Co se týče Superbu, tak tam máme audio Canton. Basová složka lepší, ale zbytek je strašný. Dokonce ten Canton výšky a středy hraje hůř než základní audio prostě v Arteonu. Zajímavé zjištění. A dokonce já jsem do těch aut sedal po sobě, takže mám opravdu velmi dobré srovnání. Náš kolega, kterého dneska jmenovat nemůžu, tak jel půlku cesty sem se Superbem přes celou Prahu a půlku cesty s Arteonem. A zhruba po 2 minutách, kdy jel s Arteonem, tak mě předjížděl a ukazoval mi takhle. Takže asi si troufáte říct, jaký názor on na to má. Opravdu Arteon za mě výborné auto. Kdyby se mi líbilo, tak je dokonalý, ale jak jsem říkal, s těma ženskýma, dokonalá žena neexistuje a neexistuje ani dokonalé auto. Majitelé Arteonu a budoucí majitelé Arteonu, chci vám ukázat techniku správného otevírání dveří u Arteona. Ondru jsem to za 3 měsíce nenaučil. Ukážeme, jak otevírá Ondra. Takže těsnění ahoj, no tak ukáž, Ondro. Ondra otevírá takhle. No, to je samozřejmě blbost, jo, to jste pochopili. A má se otevírat? Ano, chytnete, necháte to trošku sjet to okno a pak to otevřete. Ještě jednou, Ondro, možná tě to naučíme. Dáme ruku. Okno sjelo a otevřete. Perfektní. Ondro, gratuluju. Teď jsem to zase odevřel blbě. To nevadí, já jsem zvyklý, že mi to otvíráš blbě. On to pořád zapomíná. Já vám potom ještě ukážu takovou techniku, jak toho Arteona musíte správně otvírat. Co jsem ještě chtěl, my se s Ondrou teďka co o tom bavíme, my už vlastně skoro nemáme pořádně co prodávat, protože auta, která jsme měli od našich klientů, tak téměř všechna jsme už prodali. Takže určitě sem s vašimi auty rádi je budeme prodávat. A samozřejmě rádi je pro vás budeme prověřovat a říkat jejich pravý stav. Přesně tak. Tak si ty auta pojďme shrnout. S Ondrou je to vždycky plný srandy prostě. Pořád všem, já jsem pro Superba, ty si hlídej toho svýho Arteona. Pak nechtěl by začít Arteona. Ne, jako Arteon má dobrý podvozek, není špatný, ale já jsem prostě škodovácký. A řídil jsi to už? Jo, řídil. Mojeho Arteona? No, kolem obys mě to dali, no to je jediné. Vůbec nevím, o čem mluví. Jo, takže vidíte to sami. Dva lidi a úplně jiný názory. Takže já jsem rád, že jsme si tady ty auta mohli ukázat. Dneska to bylo tak trošku o ničem jiném, ale zase aspoň máme nějaký nový vhledy a já rád ty videa trošku lehce obměňuji, aby to dávalo smysl. Příště slibujem, že zase bude narvaný technickými daty, různými zkušenostmi a podobně. A dneska to bylo taky trošku na odlehčenou. Takže děkujeme moc za to, že nás slušně komentujete. Sledujete. Tak se usmívá krásně, tyjo. To je nádhera. Sledujete, děkujeme za to, že nás odebíráte, 30 000 odběratelů, opravdu moc za to jsme rádi. A hlavně dávejte na sebe pozor, kupujte dobrá auta a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj. Ahoj.